Zdravím vás lidi, mé jméno je Kubík.cz a chtěl bych vám oznámit, že mám nový mikrofon. Takže už jsem natočil první díl z Minecraftu. Je to druhá epizoda první série. Nebo ne, opačně. No, tak můžeme se podívat určitě. Omluvte můj pomalý internet. Takže je to druhá série, epizoda 1. Řekl jsem to předtím špatně. Takže bych se chtěl teda znova oznámit, no, že budu točit videa. A taky jsem chtěl ještě oznámit, že mám nový ramky, nebo ne nový, vlastně jo nový, mám je tam dodaný. Ty ramky jsou od Kingstonu, mám tam 2x2, 2 GB. Mně to zatím teda stačí, zatím jsem s tím spokojený. A ještě jsem se chtěl omluvit za ten díl, co jsem teď točil z Minecraftu, což má přetočené, možná bude ještě dneska. Už ho každopádně renderuju, takže doufejme, že to teda dneska bude. A chtěl bych se omluvit, udělal jsem tam takovou chybu na konci, když jsem chtěl video ukončit. Tak ještě předtím, když jsem natáčel, tak jsem umřel. Protože jsem prozkoumával nějakou jeskyni, ale už jsem si říkal, že to ukončím prostě. No, skočil jsem do vody. Samozřejmě jsem se zabil. Tak jsem se pak vzpamatovával, nevěděl jsem, kde to je. Tak jsem to vypnul. Řekl jsem, že až to najdu, že zapnu natáčení. Ale stalo se mi taková nepříjemnost, že se prostě ten jeden kousek někam ztratil, nevím kam. No a to bylo to, že jsem našel diamanty, teď je tam mám. Jsem u nich a říkám tam prostě, že bla bla bla, že si to vykopáme v dalším díle. Že se omlouvám za střecha, takový. Takže za to bych se chtěl omluvit. Samozřejmě možná ještě dneska teď půjdu natáčet to video. Takže si půjdu nebo vyjdu nahoru do tý, nebo z té jeskyně, že jo, možná to budu natáčet. No a nakutám si nějaký dřevo, železo, pak uhlí, až to železo vypálím, tak budu mít diamanty hned ze začátku už v druhém díle, protože to je příjemná věc určitě. A k tomuhle videu asi všechno, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte lajkovat, pokud chcete další videa, tak dejte tlačítko odběr, jistě. A já se s vámi loučím příště v té druhé sérii, takže čau.